Dobré dopoledne, dámy a pánové, děkuji za pozvání organizátorům této konference a vzhledem k tomu, že doporučené postupy o diagnostice a léčbě inkontinence vám byly distribuovány, tuším, necelý 3/4 rok nazpátek, tak jsem si pro vás připravil přednášku z pohledu gynekologa a urogynekologa, která vás provede životem ženy tak, aby, doufám, jste se dozvěděli některé novinky, které nás gynekologi spojují s vámi, praktickými lékaři. Vezměme to hned od období dětství. Dobře víte, že existuje obor dětské gynekologie, možná někteří z vás nevíte, že shodou nešťastných okolností byl vyřazen ze vzdělávacího programu a v tuto chvíli opět bojuje o své přežití, nicméně dětští gynekologové existují, fungují a je to určitá specializace nás gynekologů k tomu, aby se tito specialisté starali o malé holčičky. Samozřejmě můžete ve svých praxích narazit na děti s vývojovými vadami zevních rodidel a pokud se týká zánětů u malých holčiček, je to ryze specifická záležitost a bývají takové holčičky odesílány právě k dětským gynekologům, nicméně je to věc, která vyplývá mnohdy z nesprávných hygienických návyků. Zrovna tak, jako z nesprávných mikčních návyků, zde se dotýkáme právě nás urogynekologů a sáhl bych do svědomí zde přítomným maminkám, aby neučili své děti preventivně se chodit vyčůrat, učili je pravidelně močit a samozřejmě ta problematika nočního pomočování je problematikou vysoce specifickou a té se věnují, pokud dobře vím, tak dětští urologové nebo někteří dětští nefrologové. Pokud jde o pubertu, asi zaznamenáváte, že menarché, čili nástup první menstruace se v tom věkovém období pomalinku snižuje. Není neobvyklé, že dívka menstruuje dnes už kolem 10. roku věku. Řadu kolegů to překvapuje, ale ten věk se skutečně snižuje a už to nepovažujeme za tak velkou patologii, když se objeví menarche i před 10. rokem věku. Je samozřejmé, že je potřeba takovou dívku vyšetřit a eventuálně odeslat ke specialistům. Pokud jde o jednu z novinek, a té jste si jistě všimli, bivalentní i kvadrovalentní vakcíny proti papilomavirům byla zařazena do očkovacího schématu u dětských a dorostových lékařů. Myslím si, že je to tak správně, jen je dobré pěstovat osvětu, že to není něco, co by zbavilo tu dívku do budoucna pravidelných kontrol u gynekologů a že to rozhodně není očkování proti karcinomu děložního čípku, což se v té obecné populaci samozřejmě děje. Možná je pro vás zajímavé, včera vystoupil můj kolega sexuolog, kolega Pastor, možná je pro vás zajímavé, že koitarché, čili první sexuální styk a řekněme ta věková hranice se v České republice moc nemění. Možná byste si řekli, pořád slýcháme o sexu v čím dál tím nižších věkových kategoriích, ale koitarché za posledních 5-10 let se pohybuje někde kolem 17. a půl roku věku dívky a přestože naše puberťačky mnohdy vypadají daleko starší, než jsou a mnohdy se i tak chovají, tak tomu tak není a zdá se, že jsou poměrně odpovědné. My gynekologové jsme samozřejmě rádi, že neděláme zbytečné interrupce a hormonální antikoncepci předepisujeme i mladším dívkám, nemyslím tím mladším pod 15 let, ale těm, které přijdou v doprovodu rodičů nebo se souhlasem rodičů, zde podotýkám ten povinný souhlas do 18 let, souhlas s léčbou a je potřeba dbát na lékové interakce, ale zde bych se možná krátce pozastavil, ony lékové interakce, které najdete v SPC, neodpovídají současným poznatkům vědy, zejména v kombinaci třeba s antibiotiky, není potřeba vyzývat uživatelky antikoncepce k nějaké zásadní opatrnosti.
ta opatrnost byla pro tuberkulostatika a některá vzácná antibiotika. Samozřejmé je, že ony naše puberťačky, jak je zde máte pěkně vyobrazené, je potřeba pravidelně vyšetřovat, když už se k nám dostanou v souvislosti třeba s preskripcí hormonální antikoncepce. A samozřejmě je na místě ona gynekologická prevence, které se ještě několikrát dotknu. Ta problematika gynekologické praxe v tuto chvíli se většinou točí kolem hormonální antikoncepce s inkontinencí, zde nemáme nic moc společného, pouze s urology se setkáváme v oblasti infekcí dolních cest močových a řekněme v takovém střetu, co je normální poševní výtok neboli fluor a co ještě normálního není, ale budeme si o tom dále povídat. Dostáváme se k oblasti, řekněme, reprodukčního zrání, zralosti ženy a zde je hlavní doménou samozřejmě těhotenství a porod sám, slyšeli jste od fyzioterapeutky, co všechno se v těhotenství smí a nesmí, dalo by se o tom celé dopoledne diskutovat, nicméně asi sledujete, že obrovským způsobem narůstá procento císařských řezů. Jsou ústavy, kde se procento císařských řezů pohybuje skoro kolem 40%, některé pražské ústavy, ale průměrně z těch, řekněme, 2-3% před 10-15 lety jsme dneska na průměrném počtu císařských řezů od 15 do 25% podle jednotlivých krajů a oddělení. Proč tomu tak je? Neřekl bych, že je to jenom kvůli tomu, jak vypadá pánevní dno při vaginálním porodu. Vidíte, jak se roztáhne při průchodu hlavičkou a při průchodu pak celým plodem. A z nějaké naší obavy gynekologické o zdraví našich žen, tady se samozřejmě diskutuje vliv a těhotenství je jedním z těch největších faktorů vedoucích ke vzniku stresové inkontinence, ale řekl bych, že je to zejména forenzní dopad problematických porodů na nás gynekology. Hitem poslední doby je vyšetřování trombofilních mutací a to nejenom u těhotných žen, ale samozřejmě i u uživatelek hormonální antikoncepce. Samozřejmě i z toho forenzního hlediska tomuto musíme nějakým způsobem podlehnout. V období, řekněme, pohlavní zralosti, které je dlouhé, tak ten vliv na inkontinenci má nejvíce práce a záliby našich žen. Řekl bych, že ta práce dnes, jak je uspěchaná, mnohdy může vypadat podobným způsobem a i z toho vznikají naprosto nevhodné mikční a jiné podobné návyky. Já chápu, že usmívající se ženy si uvědomí, že jsou schopné provést několik úkonů zároveň, to znamená vymočit se, napsat na notebooku vzkaz milenci, zavolat druhému milenci a k tomu ještě všemu si nalakovat nehty na nohách, to možná nevidíte, ale připomínám, že toto je jeden z úkolů nás, urogynekologů, učit naše ženy správně močit ve správných intervalech, abychom jednoho dne v budoucnu mohli vyřešit jejich inkontinenci. Zde samozřejmě sehrává roli i spolupráce s fyzioterapeuty, protože marná sláva, takováto žena bez pochyby záhy má potíže s bolením v oblasti malé pánve, jak jsme slyšeli, bolí jí záda a věřím, že jí bolí i hlava. Takže koho by taky z tolika činnosti nebolela, že? No, ono nejde jenom o práci, jde taky o zálibu. Když už se chtějí naše ženy odreagovat, tak většinou je to ta ona proklamovaná zahrádka, ale možná opět sáhneme my muži přítomní si zde do svědomí a nenechme své ženy tahat kýble s vodou k těm krásným rododendronům, ale věnujme trochu peněz do automatického zavlažování, tak abychom je nezatěžovali při té jejich bohulibé zálibě. Něco nového, pravidelnost sledování je myslím neoddiskutovatelná, ale kdy první dítě? To se dneska hodně diskutuje. Před 10 lety jsme hovořili o tom, že 30-letá žena je stará primipara. No, to, přátelé, už dneska dávno neplatí. Kdo je teda stará primipara? Tato paní?
Ani toto neplatí, to jsou ty extrémy. Vraťme se ale do reálu. Říkal jsem, že se dotknu lehounce role urologa. Urologové naštěstí v té mladší generaci pomalu chápou, že to, co vytéká z ženy, z rodidel, nemusí být vždycky patologií a určitý poševní sekret je vždycky nesterilní a nemusí vždy souviset s záněty dolních cest močových. A úkolem nás, gynekologů, v období pohlavní zralosti ženy je samozřejmě trpělivé vysvětlování intimní hygieny a pro vás možná praktická zkušenost, že už dávno neplatí nějaké sledování, respektive klasifikace podle mikrobního obrazu poševního, sledujeme skutečný, řekněme, výskyt patologií, pálení, svědění a podle toho také léčíme a nakonec to vidíte v tom, že řada léků, které se používají k zavádění do pochvy pro léčbu, ať už mykos nebo bakteriálních výtoků, jsou dnes běžně dostupné bez receptu nás gynekologů. Přestáli jsme určitý vývoj a jsme tomu rádi. Pokud jde o preskribování hormonální antikoncepce, takovou novinkou pro vás může být to, že naše ženy nemenstruují. Je to moderní nemenstruovat, tělísko Miréna s gestagenem, který je z tohoto tělíska vypouštěn, k tomu také může vést a řekl bych, že je to evoluční vývoj, není to žádný problém z hlediska zdraví ženy. Sterilizace, nový sterilizační zákon umožňuje provést sterilizaci kterékoliv ženě, která o to požádá. Jen bych rád uvedl, že většina pracovišť od, řekněme, předchozích dvou měsíců začíná za tento výkon vybírat peníze, čili je to hrazený výkon od 15 do 20 tisíc korun. Pokud jde o prsa a plastické operace rodidel, i toto patří k té zralosti ženy po porodech, kde jsme nastřihli naše ženy, udělali jim ošklivé jizvy, tak je jednoho dne potřeba jim ji spravit, neopravují si jenom obličej, ale i v této oblasti je může něco zlobit. A samozřejmě vyšetření prsu do řekněme 40 let je preferováno ultrazvukové vyšetření, dále pak screeningová mamografie, kterou jsem plynule přešel do období přechodu, které je dlouhé, je 20leté, někdy v té době žena přestane menstruovat a možná byste mi mohli položit otázku, jak dlouho podáváme hormonální antikoncepci. Prakticky až do té chvíle, kdy buď žena v pauze nepřestane menstruovat, nebo ve chvíli, kdy začne mít výpadové potíže. Pokud jde o diagnostiku současnou, moderní dysfunkčního krvácení, ty opakované kirytáže, které jsme v tomto období dělali, nahrazují hysteroskopie a připomínám vám, a to je asi nošení dříví do lesa, komorbidity, které se v této době vyskytují. Jak už moji předřečníci řekli, v této době se také začíná nejvíce vyskytovat inkontinence moči a odkazuji vás na ony doporučené postupy, ale možná je potřeba se zabývat také i inkontinencí stolice, což mnohdy pomíjíme. A jak vidíte, i do tohoto věku, na 40 let, se posunují naše těhotné ženy a je potřeba mnohdy sledovat z vaší strany jejich interní stav, tak, aby nedošlo k nějakému průšvihu z hlediska celkového zdraví. My se věnujeme screeningu mamografickému, kolorektálního karcinomu a samozřejmostí je gynekologický screening. Pokud jde o období stáří, víte dobře, že rádi používáme lokální substituci atrofie dolních nebo atrofie rodidel je nepříjemnou součástí života ženy ve stáří, čili to spadá do hormonální substituce, kterou v tomto období používáme. Inkontinence sužuje zhruba 30% všech žen nad 60 let, je potřeba na to dbát a mamografii jsme posunuli do prakticky smrti pacientky. Samostatnou
kapitolou by byla jistě péče o ženy v domovech důchodců. Paní doktorka Vlková chtěla, abych hovořil i o prolapsech, ale to bychom tu byli celé dopoledne, takže tím končím svoje krátké expoze a průvod, řekněme, životem ženy z pohledu gynekologa a urogynekologa, a pokud by vás zajímaly některé další informace, tak zde je kontakt na mě a na ostatní stránky, které provozujeme. Děkuji vám za pozornost.